So one of the things he's doing with his rotation, notice how he puts his spine into the table to move. So he's doing a spine back. Když se podíváte, tak on vlastně si tlačí páteř proti podložce. Jo, ten pohyb vlastně teď jde do páteře, do podložky. Now everything that I'm talking about, I'm already working on changing, but I want you guys to really start to see. A všechno, o čem mluvím, tak v podstatě v ten moment už pracuji na tom, abych to trošku změnila. Jenom to říkám, abyste si všímali, abyste viděli. And even though he's not an 18R, you see how he braces on the table. Sorry, the beginning. Even though he's not an 18R, he's bracing. Do you see how he's hands are out and he's stabilizing his movements. Asymetrické šíjové. Asymetrické šíjové fyzické reflexy. Ne, že už co myslela tím ATNR. To je ono. So I'm going to start this assessment through the pelvis. Když se podíváte, tak on vlastně už tam máte, jo, tu oporu. So notice the shoulders aren't coming off the table, the arms aren't coming off the table. Když se teďka podíváte, začne pracovat na pánvi, ale ruce se vlastně nepohnou, paže se nepohnou z podložky, rameno nejde z podložky. So the rotation already in the knee hip, you see how like side sitting is not something that he's presenting in the system? Teď vlastně, když takhle se podíváte na tu rotaci v koleni a na vlastně jak to jde nebo nejde, tak vlastně si všimnete, že tam vlastně chybí ten prvek jakoby na ten šikmý set. Já bych možná ani nechtěla říct, že chybí, ale prostě řekla, že on ještě v daný okamžik ho nemá. No, ještě jako to řekla. Going into the other pelvis. Když se podíváme na druhou část, druhou stranu pánve. Now this one's different. You see the difference in where he could go for side sitting on this side? Ta je úplně jiná. Podíváte se, jak tady vlastně ten moment, kdy on by tady šel do toho šikmého sedu, tak tady na té straně je. Does that make more sense? Jo, vidíte ten rozdíl v tom koleni, v tom pohybu. But on this one, the ankle is a bit more effective on this side. A zase tady na té straně pro změnu je trošku víc jakoby ovlivněný kotník. He's being so good to do this with. So see the difference in the ankle response? Now again, now I can come under his shoulders here. I don't have to go under his shoulders to do it, but you can see now the difference. See how the right chest doesn't want to cross midline? Když se podíváte, tak pravá strana hrudníku nechce překročit tu střední čáru. Nemusím mít, jako i když budu vyšetřovat ramena, nemusím mít ruce pod ramenama, jo? Můžu to dělat takhle vlastně z spodu. Wrist, elbow, see shoulder, I'm doing it all at once. Klidně můžou dělat zaráz, jo, zápěstí, loket. See, you can see the chest is over engaged, and especially even more here. Vidíte, že vlastně jakoby větší tlak na tu, nebo víc zapojený hrudník, jo, tam je mnohem větší práce v hrudníku než. Now what's happening with him too is this is where my forte is the vision, and since he's older, notice how he has to move the head around the eyes. The eyes are really controlling the head movements. Now, když si všimnete, tak vlastně tím, že on je starší, tak už se dívám i na, hodně si věnuju očím, sleduju oči a teď vlastně si všimnete, že tam vlastně hlava sleduje, jo, hlava následuje oči. Because he's older, I'm not going to touch his head right now. A protože je starší, tak teď nebudu mu sahat na hlavu. The head is intimate, and again, I want him to be my friend. If anybody wants to entertain him, you're more than welcome, or if the parents want to come over here. Pokud, jo, ta hlava je taková hodně, řekněme, můžete ho třeba zabavit nebo tam, aby se cítil v pohodě. Pokud by bylo potřeba, přesně. Sorry, can't hear you. It's just that there's 30 people in this room right now, and if I touched his head, he'd probably cry. And I want the lesson to be here for you guys to learn off of. And hopefully you can see it's not even necessary. So one of the things I'm doing with the pelvis, you've seen me do with the head. I'm trying to bring him where I was even showing you, Tomas, the head. And so see how it's hard for his pelvis to come back down to the floor. Jenom vám chci říct, že protože tady velký byl dotaz, že proč taky nebude pracovat s tou hlavou, protože nás tady 30 a ona chce, aby zůstal v klidu. Ale teď pracuje s pánví tak, aby vlastně ovlivnila i tu hlavu. So just like we were doing with the head, I'm working with that same technique with the pracuju pelvis. s hlavou, tak teď stejnou techniku vlastně použiju na pánvi. There we go. Now the sternum just went a little bit on the left.
Now, if he stays calm, I'll work with the head, but I don't want to blow the lesson. No, pokud zůstane v klidu, tak třeba se dostaneme i k té hlavě, ale nechci to hned rozhodnout. So now, and I'll be teaching you this tomorrow, I'm trying to get the pubic bone to cross midline where the coccyx goes in the opposite direction. Teďka vlastně se snažím přivést jeho stytkou kost k tomu, aby překročila tu střední linii, jo? Pracuju vlastně tak, aby vlastně šla do protirotace, že jo, stytká kosta a kostečka proti pohybu. See how I maintain that the knees are asymmetrical? Si všimněte, jak zůstává trošku. But they need to do that through the pubic bones. What? A že se to musí otevřít. Vlastně musí začít So watch the quality to the right. With the, see how the pubic bone, so my thumb's here, and that, watch how he can cross over going to the right. But that same movement to the left. Pohyb, který vlastně iniciuju, mám tam palce a doprava ten pohyb iniciuju tam jde a když se podíváte, tak doleva je tam trošku menší. Těžší. So just like in vision, see now the difference in he doesn't have a midline break. Stejně jako vlastně u pohledu, u zraku, tady jakoby není ta, jak to říct. So now what I'm doing here is just lightly rotating his spine down to the ground. Teď vlastně rotuju tu pánev, jo, nebo ten přes pánev rotuju páteř vlastně a zpátky na podložku. Who is that? So I'm changing with him, he rolled over with it. So what I'm doing here is one of the milestones I've introduced is not that it's in tummy time, I'm going after the pubic bone strike. Pubic bone, first foot in the body, and that's what brings the head up. A to je vlastně něco, já jsem se ptala dneska ráno Michelle, že ona vlastně u něj jakoby iniciuje ten dotek, vlastně kontakt stytké kosti s podložkou, že to je vlastně to, co děti při tom pohybu dělají a vlastně to, že se stytká kost zapíchne jo, do podložky, opře se, tak vlastně to, že se opře do podložky, udělá ten pohyb hlavou, to zpříjmení jakoby. Když ta síla jde od spodu k hlavě. The pubic bone goes down, rotates into the iliac crest. That's just like heel toe. So now I'm doing sort of what we do with the shoulders I just showed you. Vlastně to pohyb takový, jako byste dělali z rameni, to, co jsem vám ukazovala. Can anybody give him a water bottle or something to play with, or a toy, or? No, můžete vzít něco tam, třeba nějakou Něco, s čím by si mohl pohrát. Nebo lahev vody, nebo něco, kolik měla před sebou, něco, nebo hračku nějakou. Co by bylo? The best baby toy. Notice how now I'm working on where I was talking about that flag with the trochanter. Can you see it more obvious now? The way he's holding himself, since he's not going into asymmetrical patterning with the legs. So here, notice, see how the legs and feet are back, right? So he's not playing with the trochanter crossing midline. Jo, že vlastně teďka on je naprosto, když si dělá, tak leží symetricky a on si vlastně přitom jakoby, když takhle leží, tak si vlastně nehraje s tím překračováním střední linie na jakoby, trochu když si všimnete, on vlastně s těmi nohami nehýbe v rámci tady té středy a tím pádem vlastně i ta pánev tam není tak zapojená. A on tam ten pohled potřebuje dostat do těch See how they give them variations through the pelvis. Tam vlastně dáte, poskytnete určité variace toho pohybu přes spánek.
See, when the pubic bone gives, the head goes down. Když se vlastně zvedne styčka od podložky, tak ta hlava jde dolů. So what I'm teaching him to do, because this is his client, and this child needs help, so he's bringing back that pelvis, but what I'm doing underneath is the pubic bone bringing forward. To, co vlastně teďka Tomáše učí, protože je to jeho klient, jo, tak je to, aby vlastně Tomáš přinesl tu váhu, tak aby vlastně pracoval na pánvi a zároveň, aby ta kost šla dolů. So as his vision moves, this is where you have to counter. Když vlastně on změní kubiček, se podívá jinam, tak vy vlastně musíte změnit ten pohled. If we allow the counter opposition in the eyes, then he's learning counter opposition. If the eyes are here, then you want to go here. Pokud bude mít pohled vlastně na jednu stranu, tak vy chcete jít tím pohybem do proti směru. No, že vlastně učíte protipohyb. To really watch the eyes of the baby when they're going like Když this. takhle pracujete s dítětkem, tak se vlastně musíte dost dívat na to, kam se dívá, co sleduje, jo, kterým směrem. A vlastně jste ten pohyb trošku vybalancovali, že jo, byste šli tím správným směrem do proti. So now I'm gonna So now because he's more over here looking, I'm just going on the other side with the move. Teď vlastně se dívá více jako doprava, tak se posunu taky. Budu pracovat na opačné straně. Now one of the things he has not done yet is push through his feet in this position. Jedna z věcí, kterou ještě neudělal, tak se vlastně z těch noh tady v té pozici neodrazil. Meaning, see, he's doing thigh, right? But he's not pushing. On vlastně tady takhle on jako ohýbá nožky, ale neodstrčí. So I'm coming under the knee and the foot Že půjdu od chodidla and see if I can coax him out of it. a uvidíme si, z toho jakoby budu schopná do toho pohybu navést. Talking is really good because that means his breathing's changing and he can talk and still be on his belly. Je fajn, když takhle začne si povídat, že vlastně to je pro vás signál, že dobře dýchá, když zvládne být na bříšku a ještě si povídat. But see so far, see how he hasn't pushed through me at all? Ale doteďka vlastně jo, se do mě neodrazil. And this is what I was talking about, that he doesn't know a movement is possible. To je to, o čem jsem mluvila, že vlastně on v tenhle moment neví, že ten pohyb je možný. Že ho vlastně může udělat. Almost. And I don't prevent the movement, but I give him enough feedback that he'll stress through. A já mu vlastně There, he's starting to. nebráním v tom pohybu, dávám mu jenom určitou zpětnou vazbu, kde ten tlak je, kde ten pohyb. But notice I don't have to put him in all fours. I don't have to put him in all fours. Že nemusím ho vlastně dávat na even all fours or all fours? Na čtyři. All fours. Yeah. Jo. Že ho nemusí vlastně dávat na 4. That's it. Just that was the first time he pushed through. To vlastně poprvé jenom zde nezatlačil. Ten tlak znamená kolínkem do její dlaně. Did you mean by she asked whether it was to push his knee against your palm or No, his foot to against the foot. šlapkou, jo, do ruky. He's doing his. O koleno, ale o šlapku, zatlačit šlapkou do té ruky. He basically is organized where the thigh is contracting and that's his kick versus where he's pushing. So he doesn't have the asymmetrical push with his kicks. Vlastně on zvládá, že to jako ohýbání té nožky, ale ne to, aby se do ní zapřel, aby se odrazil. Ta organizace pro to odražení. Vlastně on se odrazí v momentě, kdy on se dostane tou pánví přes opravdu ten spodek, tak pak má možnost se odrazit. To je odraz. Přeci když pak půjde na 4, tak musí mít oporu i v tom koleni.
Takže proč teďka Michal trénuje vlastně oporu o chodidlo? Well, the question is if, well, later in the development, the baby needs to get on all four and be able to push on the knees. So why are you right now trying to get him pushing through the foot and not the knee? Because the transitioning skill of pushing through the foot should have happened by now. So to suddenly put him in, if you're bypassing a major milestone in the nervous system, there's going to always then be glitches. How is he going to push through the knee if he doesn't know that the movement goes all the way to the foot? Takže vlastně Tomáš první jako primárně vývojově dřív je to, že by se měl vlastně opřít do toho chodidla, jo? Ten pohyb vlastně od té páteře, od pánve až do chodidla a teprve potom vlastně následuje to stádium, kdy je na 4, kdy se ti bude odrážet z kolen. Že to tělo vlastně musí vědět, že ten pohyb může jít až do toho chodidla, proto aby to potom byl kvalitní pohyb. Abys nepřeskočila jakoby milník, nebo tento vývojový stádium. I don't know if he'll let me do it. When rolling over naturally, that's when you're pushing through the foot. Vlastně i když se přetáčíš, tak vlastně přirozený přetočení je, že vlastně se opíráš do nohy. Now, I'm trying to roll him over to his back. Snažím ho teďka otočit na záda. I was going to say his chest is very heavy. And he's fighting me, which is on se fine. vlastně s tím teďka pere a jakoby má ten hrudníček trošku jakoby těžší, jo? Že vlastně se tomu brání. Do you want me to move the bottle so we can roll? Let's see what he'll do, but right now I just want him to just start with the weight transfer through the chest, and that's not a familiar sensation for Vlastně him. chce teďka navíst ten přenos váhy v hrudníku. So I'm going to lift him. Normally I would say I don't make children fly. Teďka trošku nadzvednu, i když běžně jako děti tady neučím lítat, nebo nedělám s ním letání. I'm just trying to stimulate his system enough for him to feel this weight transfer. Jenom vlastně ho stimuluji k tomu, aby cítil ten přenos váhy v těle. So that was dramatic. I'm going to try and get it to where it's more realistic. Bylo to trošku dramatické, tady budeme realističtější v téhle poloze. But now that he's here, now see what he's doing with the pelvis? Když se podíváte to, co teďka dělá s pánví. At least the hand is activating. Now again, he was here, he was nervous, so see the difference now? A vidíte teďka ten rozdíl? Well, let's see if we can, so stimulate him to roll him over. You're coming, it's coming. Come in this. Notice how that weight transfer coming through the chest cavity is more important to me and to him. Všimněte, vlastně ten přenos váhy v rámci toho hrudníku je teďka pro mě, pro oba i pro Michela, pro typička důležitý. And pull back just a little bit. I know you were just here. Do you see how high it is for the eyes to track? But that was much nicer. To vlastně je to celkem pro ně těžký i sledovat třeba celou dobu těma očima. Notice that I'm not working on the spine in the sense that that's where I'm touching, therefore I'm looking for him to cross midline for all his spinal processes through his pubic bone and his stomach. Vlastně nepracuju přímo na páteři, ale přitom ji ovlivňuju, ale pracuju celou dobu vlastně s tou styčkou kostí a s tím, aby ten pohyb vlastně šel přes tu střední linii.
But every touch I'm doing on him is a functional movement. A vlastně každý dotek, který na něm provádím, tak je to vlastně funkční pohyb. Do you guys have any questions? He's just because we're trying to switch out kids. Nějaké dotazy teďka, protože pak budeme měnit miminka. Jak říká s tím pohledem, že je důležité sledovat tam to dítě, jak se dívá. To znamená, že když se kouká doprava, tak pak přenáší tu váhu vlastně celou, jedná se o tu pravou stranu, se vedá teda tu pravou stranu, není to jako diagonál. Ona to předtím ne to bylo diagonální, protože vlastně Mimčo, když šlo doprava, tak ty si šla doleva. Jo, to bylo vlastně jako před vybalancování ten protipohyb. Well, the question was when you talk about the side, the direction of the side. So you said the child, if she looks more to the right, then you work in counter, like in diagonal. Correct. Yeah, was Right. Because it's counterbalance with the baby, not counter opposition. So like I can do this, I'm counter opposing. But a baby would do this, it's counterbalance. Tak jak jsme říkali, jo, je to v té diagonále, protože vlastně to je jako vyrovnání protiváhy. Jo, že ty jako dospělý můžeš udělat to, že se na něco natáhneš a uděláš ten pohyb takhle, ale to dítě prostě půjde do... Takže jednoduše, když se kouká doprava, tak já zvedám levou stranu. Není to vyloženě jako o zvedání, jo, to je prostě o tom, ale to je práci tam, jo, v tom směru. It's weird, they're asking me a question, but they're not, because you're talking to me. Well, no, because I knew what she was asking basically. I'm good. So now again, as I slowly lift him, just like I was on your head and so forth, and his breathing's changing, he's getting heavy again. Aha, že vlastně teďka, když ho takhle pomalinku zvedám, tak se mu mění dýchání a jakoby stěžkne zase. Jo, je to podobné, když tady pracovala s hlavou před tím úkolem. So I'm working on, just like I did with the first baby, just that weight transfer. Takže zase si vlastně hraju tím přenášením váhy, jo, ze předu dozadu. It's half an hour, but I'm proposing, it's up to you and also of the other people. What to do, that maybe we can continue to have 45 minutes, let's say. Are they here yet? Yeah, and they can wait, and then we can take the other baby. That's fine, but he might be hooked too. Já jsem teď navrhovala, už tady máme problém, že bychom tady to prostě nějakým způsobem ještě dodělali, že oni počkají, jsem se s maminkou domluvila, že bychom nemuseli teď hned skončit, že jestli by to bylo i pro vás lepší, ještě případně pokračovat chvilku s tím miminkem. Ale samozřejmě rodiče se řeknou, jo, že už třeba... As you can see, I'm slowly sneaking in on the head. A jestli jste si všimli, tak já se pomalinku tady dostávám na tu hlavu, jo, tak nenápadně se tam posunu. See how he has to lift his head, right? So what I'm going to try and do here is that weight transfer. To ten přenos váhy. You can see here, you also can get the eye contact, how the vision really affects the head movements at this point. Tady v tomhle stádiu vlastně si všimnete, jak ten pohyb očí ovlivňuje jeho pohyb tělesný. Where was that? And you know when vision's a little bit of an issue with movement, because every time he rolls on his belly, he's like, where did you guys all come from? Si všimnete, že vlastně je tam trošku nějaká záležitost toho očí, že kdykoliv se otáčí, tak vlastně potom udělá takový ten výraz jako hra, jo, kde se všichni od tady berete. Ten vykulený. You want to hold him, it's okay.